Takže čau lidi, já bych vás chtěl přivítat do mého nového videa z Minecraftu. Tentokrát tady máme Bed Wars na serveru Hypixel. A rovnou můžeme do hry, takže fajn. Ok, jdeme na to. Doufám, že se nám podaří vyhrát, aspoň. Protože by bylo fajn, kdyby se nám to podařilo, že? Přece jen. Vypadá to, že spoluhráči už dostavil postel? Ne, ještě ne. Tak jdeme to já. Ok. Jinak tentokrát tohle není další díl z mý série, protože minulý neměl takový úspěch, jakých bych jaký bych si představoval, protože minulý díl měl úspěch hodně, ale tentokrát se tam asi něco nepovedlo. Tak doufám, že tady to vás bude bavit víc, protože už potom nevím, co budu točit, jinak asi budu ztracený. Nevím, fakt nevím, jako sorry, ale fakt ne. Jinak fakt jsem jako ztracený úplně, protože já vůbec nevím, co bych jak točil. Mám ještě pár her na počítači, co bych mohl jakoby točit, případně, ale ty nevím, no. Ale když se vám nebude líbit ani tohle, tak to asi zkusím, hej. Protože nikdy se nevzdám. Nikdy se nevzdám. Ne, já chci být youtuber. Splním si svůj sen. To vám říkám. Rovnou. Prostě odmítám se vzdát. Ne. Umřel jsem. Ne. Kruci. Dobrý, já jsem si myslel, že nám zničili postel. Hej, jako... Dobrý. To by bylo celkem hodně rychlý. Mnohem bylo fajn si koupit aspoň základní armor. Abychom neumřeli tak rychle příště. Protože tentokrát jako... jsme celkem hodně rychle dohráli červených pánů. Jo. Bad boys. Ne. Tak krýčka. Počkej, červený. Na něj. My jsme je zničili my spoluhráči mi zničili postel, aha. Ok. Dobrá práce. Hej, to byl můj kill! Jsem dostal spam. Mě zaspamovali úplně brutálně. Ale on mi sebral kill, to byl můj kill, hej! To byl můj kill! A všichni úplně, nebreč. Hej, já jsem fakt, ale vypnu to dneska. Na celkový hraní. A myslím, že dobré potom chodit sám. Papa. Prožerš Gepl! Jsi normální? To co děláš?
Se na nás nikdo neútočí a prostě jen tak zežere Gapple. Prostě kupuju 3... Down jsem, normálně. Downák. Fakt, že? Není možný. Proč hraju tak špatně? You know I'm bad. I'm bad. Who's bad? Dun, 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 dun. Who's bad? Me. Dun, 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 dun. Vypínám to! Vypínám to! Come on! Are you serious right now? Už někdy mluvit anglicky. Ještě se nikdo nebude dívat, protože ta angličtina jako... Tam nemůže být na světlo. To je červený! Final kill. Tentokrát je to můj kill. Já jsem už mít 2 killy. A ten mi to vyžral. Teammate. Nya. Proč si kupuju nůž? Já jsem fakt downák. You know I'm bad. I'm bad. Je tam ještě jeden červený? Jo, jeden zbývá. Tak jdem do něj. Ten neumí fightit. Who's bad? Dun, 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 dun. Utíkáš. Tam utíkáš. Já tady nebudu. On umřel! On šel totiž na modrý! Kroučem tady? Aspoň něco tady. Kámo! Co dělám? Co hraju? To fakt jako... Co to děláš? Není možný tohle. Tak jako... Ach jo. Zelený... Oh, zelený, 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 zelený. Jump. On je low, on je low, on je low. Já můžu dozad, já můžu dozad. Tak jsem... Ne, jemu zbyly 3 hápka. Ne, kámo. Jemu zbyly 3 hápka. To si děláš srandu. Proč on kupuju ty nůžky? Ten zelený, dobrý, už nežije. Ok. Jdu tě helpnout. Když spolu uděláme úplně nic. Co jako? Nevím, co to znamená! Píš do chatu! Píš do chatu! Meow, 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 meow. Teď.
Bum! Nevím, čemu to bylo. Kdyby měl zničenou postel, tak by to bylo fajn. Pak tyhle obětování v vozovkách. Já pokud si to nepoznali, mám rád Michael Jacksona. Michael Jackson. Was bad. Ne, já se dostanu od tygra. Blbýho tygra. I am the tiger. Emerald. Oh dang. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, dun, dun. I am the tiger. Dun, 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 dun. Dun, dun, dun. Dun, dun, dun. To bylo zase chvíli zpívání a teďka zase jdeme hrát. Samozřejmě. Na tomhle kanále jsou všichni lidi úplně normální. Nevím, jako se říkáte, já jsem úplně v pohodě. Ten lidi bude potřebu. Samozřejmě, že to jenom hypuju, jenom to hypuju. Teď je čas pomoct. Nice, fajn. Pojď tam. Hej. Vyhráli jsme! Yes! Jsme dobří, hoší. Já jsem si to skoro nic neudělal, ale to nevadí, že jo? Že jo? Pan Bulldog. Ano. Vůbec to nevadí. No. Každopádně. Já bych to tady tou výhrou skvělou a tím, že jsem skoro vůbec nic neudělal, bych to hrát ukončil a zase příště. Čau.